Ahoj děti, jsme na straně 16, nadepsané B5 a pokračujeme druhým cvičením. Pojďme se podívat na zadání. Prosím, přečtěte si ho. Počítej a spoj. Tak máme vypočítat příklad 11 minus 1 minus 4. Pojďme se podívat na dopočítadlo. Nadiktujte mi ten příklad. 11 minus 1 minus 4. Dorozumím dobře. Fajn. Znázorníme. Matýsek nám ukáže na jedenáctku a vzniklo nám tady 11 čtverečků, minus, takže je budeme zakrývat odzadu, minus 1, aha, dostali jsme se na desítku, takže 11 minus 1 rovná se 10, minus 4, zakryjeme další políčka odzadu, no a kolik se to rovná? Jasný, rovná se 6. Tak, tak se vrátíme do tak tady je 6. Dobře. Takže počítej, to je první část a spoj. A s čím já to budu spojovat? Hele, tady je nápověda. Kam mě to povede? Jo, ono mě to vede k příkladu 11 minus 5. Co má příklad 11 minus 1 minus 4 společné s příkladem 11 minus 5? Víte to? Jo, aha, takže už mě radíte, že to má stejný výsledek, nevěřím. Ale když se na to tady dívám a já tyhle dva pásky, ten a ten nahradím jedním páskem, který bude stejně dlouhý, jo, tak s výsledkem vlastně nic neudělám a výsledek je stejný. Takže 11 minus 5 rovná se 6. Aha, takže já to tady budu spojovat s příklady, které mají stejný výsledek. Tak, tak jdeme dál společně. 11 minus 1 rovná se 10 minus 7 rovná se 3. No, a který pak příklad bude ten, se kterým to spojíme. Jak na to přijdete? Koukejte se. Jo, tady. Takže 11 minus 8 rovná se taky 3. Takže si to propojíme. Tady minus 1 minus 7, takže to odečteme na jednou. Minus 8. Tak, pojedeme dál. Vypočítáme 11 minus 1, minus 2 rovná se 8. S čím to spojíme? Jasný, tohle jste dali dohromady. 11 minus 3. Takže ještě propojíme. Tak, no a poslední, to je vlastně jenom kontrola. 11 minus 1 minus 5 rovná se 5. Tady se nám její dá majda, já jsem to tady splet, já jsem si to tady nepřecvák. Takže tady to opravím takhle a takhle. Vezva teď už to mám v pořádku. A tady kam k tomu poslednímu příkladu, který nám tady zůstává, takže to bude mít také stejný výsledek. Pro jistotu já jsem tam trošku zazmatkoval. Mám to zeleně, takže když tam mám zeleně, tak a mám stejné výsledky, tak to mám dobře. Jenže tady ta část ještě je, svítí červeně. Proč? No, protože čeká na vás. Prosím, přerušte video. No, a vyřešte, až si ho zase pustíte, tak porovnáme naše řešení. Vezva. Tak jsem říkal, že porovnáme řešení. První sloupeček jsme už porovnávali, to jsme měli dobře, no a teďka jedeme. Tak, jak jste počítali? 11 minus 1 rovná se 10, minus 6 rovná se 4. Teď jste to hledali dohromady, abyste mohli najít. Příklad 11 minus 7, který má také výsledek stejný, 4. 11 minus 1 rovná se 10 minus 1 rovná se 9, co má stejný výsledek. 11 minus 2 rovná se taky 9. 11 minus 1 minus 8 rovná se 2, propojili jste. 11 minus 9 rovná se také 2. Tak a poslední 11 minus 1 minus 3 rovná se 7. 11 minus 4 rovná se 7. Takže jsme se zase seznámili s dalšími příklady, které, když si zapamatujete, budete zase lépe počítat.